Teď povykládám svou zkušenost s psychotronikou, jak jsem se potom stal křesťanem, jak mě Pán Bůh zachránil život. A na 22.20 vás zvu na přednášku tady naproti do Humna, kde se pokusím vysvětlit, jak psychotronika funguje, kdo za tím stojí, o co v ní jde, a jestli jsme odkázáni na služby takových lidí, a nebo nás Pán Bůh opatřil něčím lepším. A teď bych vám aspoň z krátkosti řekl 3 roky svého života, kdy jsem se psychotronikou zabýval. Takže já jsem dělal jeskyňáře v Moravském Krasu, na jeskyni Bičí Skála. A měli jsme tam kolegu, který se zabýval jogou a byl psychotronik a věštil z karet a já jsem byl ateista, naprosto přesvědčený ateista, takže jsem se tomu všemu smál. Akorát mě trošku překvapovalo, že mu ty předpovědi celkem vycházely. Ale jinak jsem z toho měl velkou legraci. No a na vojně, asi měsíc před koncem vojny, jsem se rozhodl, že zkusím, jestli na mě ty proutky fungují, protože nebylo do čeho píchnout, tak jsem se nudil a ulomil jsem si tam vidličku, takovou v keři a zkusil jsem, já jsem sloužil na útvaru, kde byly podzemní sklady a opravdu tam v tom jednom místě mě ten proutek se otočil a já jsem cítil, že to neotáčím já sám, ale že ten proutek se otáčí nějakou silou. No a přijel jsem potom z vojny domů a první cesta byla na jeskyně, protože to bylo moje velká láska. A ptal jsem se Josefa, Josefe, to byl ten kolega, co dělal tu psychotroniku a jogu a on byl i trošku jakože křesťan. A ptal jsem se ho a říkám mu, prosím tě, mě ty proutky ukazují, ale já nevím, co mi ukazují. A nevíš, jak poznat, co to ukazuje? A on říká, tak to je jednoduchý. To, na co myslíš, tak to ti ty proutky ukážou, když to tam bude. Takže když budeš myslet na vodu, tak ti to ukáže vodu a neukáže ti to třeba elektrický kabel. Když budeš myslet na pitnou vodu, tak ti to ukáže pitnou vodu a neukáže ti to kanalizaci a splaškovou vodu. Já jsem si říkal, ale tak to je úžasný, to hned vyzkouším. Kluci tam položili během toho, co jsem byl na vojně, kabel k čerpadlům v sifonu, tak to položili pod zem, tak jsem šel s těma proutkama a opravdu jsem ten kabel našel. A teď začal rok života, úžasného života, který jsem nikdy předtím neprožil. Čím víc jsem s těma proutkama dělal, já jsem takový zvídavý člověk, nedám si pokoj, dokud nepřijdu na to, jak to celé funguje, takže jsem s těma proutkama začal dělat každý den a začal jsem získávat vnitřní takovou sebejistotu. A měl jsem pocit, že se dostávám do naprostého souladu s přírodními zákony, které působí tady na této zemi. Já se k tomu dostanu v té druhé části. Do naprostého souladu. Všechno mi začalo vycházet postupně. Neměl jsem žádný problém. Měl jsem, to bylo tenkrát, abych řekl přesně, tak já jsem se vrátil z vojny v roce 1980. A ta zkušenost trvala vlastně do roku 83 s tou psychotronikou. A tenkrát jsem měl všechno, co běžně mladí lidi neměli. Měl jsem auto svoje osobní, měl jsem byt, měl jsem práci, která mě bavila. Všechno mi vycházelo. Naprosto všechno mi vycházelo. Začal jsem mít pocit, že život je úžasná zábava a že ta země je tady prostě kvůli mně a kvůli tomu, abych si žil spokojeným životem. Měl jsem koníčka, který mě bavil, to byly jeskyně.
A tak jsem začal víc a víc s těma proutkama pracovat a při jednom takovém hledání jsem zjistil, že mám jasnovidecké schopnosti. Na jednom hradě jsme hledali podzemní chodby a já jsem zažil takovou zkušenost, kdy jsem se zavřenýma očima šel na povrchu pole a hledal jsem, je-li pode mnou nějaká podzemní chodba, kterou vykopali lidé. A najednou, jak jsem měl zavřené oči a byla tma, tak jak jsem cítil, že proutek se sklání dolů, že přicházím nad začátek té podzemní prostory, která pode mnou je, tak jsem najednou do ní vstoupil, já jsem viděl, jak to tam vevnitř vypadá. Nohama jsem šel pořád po tom zoraném poli, které bylo nad tou chodbou, ale já jsem prostě byl vevnitř, mě ovanul úplně ten sklepní zatuchlý vzduch, takový vlhký. Zleva přicházelo světlo, zřetelně jsem viděl, jak ta klenba té chodby vypadá, jak ty kameny jsou do sebe zasazené. A než jsem si uvědomil, co se stalo, protože ta chodba byla poměrně úzká, tak asi na dva lidi, tak jsem prošel do té protější stěny a zase byla tma. Já jsem si uvědomil, že je možné, že člověk má v sobě nějaké schopnosti a že je schopen přemísťovat se i na jiné místo, než se nachází fyzicky jeho tělo. To byl pro mě jakýsi krok do neznámé oblasti, já nemůžu říct do nadpřirozeného světa, protože já jsem byl ateista, naprosto přesvědčený a do dneška, o čem se nepřesvědčím, tomu nemohu uvěřit nebo věřit. Takže já jsem to považoval, že to všechno funguje na základě fyzikálních zákonů. Možná některé z nich ještě neznáme, ty teprve budou objeveny, ale nicméně je to podřízeno naprosto fyzikálním zákonům. A teď, když objevíme ty zákonitosti, tak se s těma proutkama naučím lepší pracovat. A začal jsem se scházet každý týden s tím Josefem a vyměňovali jsme si poznatky, protože on dělal s těma virgulema svý nějaký práce, výzkumy, já jsem dělal svoje práce, svoje výzkumy a tak jsme vždycky porovnávali ty výsledky a snažili jsme se vypátrat, jakými zákonitostmi se to řídí, abychom ještě lépe se naučili prostě pracovat nejenom s těma proutkama, ale my jsme pak pochopili, že člověk ty proutky nepotřebuje, že mu stačí, když vnitřně je naladěn na to, co hledá, a já jsem to už potom cítil vevnitř. Stejné to bylo, když jsem věštil z karet, tak já jsem tu odpověď cítil vevnitř. Co mám říct tomu člověkovi, těm kartám, já jsem stejně nerozuměl těm obrázkům. Takže my jsme velice rychle objevili to, že ty proutky jsou jenom jakási pomůcka, než člověk se stane citlivější, tenkrát jsem si myslel, na ty informace, které hledá. Zároveň ve mně stoupala naprostá sebejistota, naprostá pohoda, naprostý klid. Jakýkoliv problém nastal, tak se vždycky podařil vyřešit. Já jsem neznal nevyřešený problém. Pro mě život začal být úžasnou zábavou a takhle to trvalo asi rok. Ještě jsem si všiml jedné věci, ale pak jsem jí nevěnoval pozornost potom. Já jsem jezdil na pojízdné dílně s kolegou, naše firma stavila dálnici do Prahy a tenkrát a my jsme jezdili spravovat ty nákladní auta na těch stavbách. Takže my jsme v pondělí naložili náhradní díly, seznam nahlášených poruch po těch stavbách po cestě do Prahy a jak jsme si to udělali, jak jsme to spravili, to bylo čistě naše věc. Takže já jsem měl tenkrát už svobodný zaměstnání, kde mě nikdo nekontroloval. Prostě my jsme v pondělí vyrazili na štaci a v pátek jsme se vrátili. Důležité bylo, aby všechno bylo opravené. No a jsme vyrazili a když už po té dálnici jezdíte každý týden sem a tam, tak to už vás ta krajina nebaví. To už není na co koukat.
A teď jsem, zrovna jsem řídil a všiml jsem si, že za Brnem je takový úsek, kde před Vysočinou, kde tenkrát nebyly ani telefonní hlásky na oznámení poruchy, nebyly mobily, nebylo nic. Stál tam trabant, odstavený v odstavném pruhu, měl zvednutou kapotu od motoru a stála u toho jediná paní, evidentně už byla v důchodu v letech. Nikdo jiný tam nebyl a bylo vidět, že to auto je polámané, že nejede. My jsme sice měli pojízdnou dílnu napěchovanou náhradníma dílama a vercajkem na spravování nákladních aut, ale určitě bychom jí s tím nějak pomohli, nebo bychom jí aspoň odtáhli někam, kde by jí pomohli to auto opravit. No a tak první, co mě napadlo, musíš zastavit, my už jsme vyjeli pozdě v to pondělí odpoledne, musíš zastavit a musíš té paní pomoct. A hned potom mě přišla myšlenka, no ale když tady zastavíš a budeš se párat s tím trabantem, kdo ví, jak dlouho to bude trvat a nestihneš, my jsme jeli do Prahy, kluci nás pozvali na pivo a já jsem spěchal, aby jsme se tam dostali včas, protože už jsme vyjeli po obědě. A když mě přišla ta myšlenka, že nestihnem to pivo, tak mě napadlo, no ale ty nemusíš po každý to, každýho zachraňovat, co potkáš prostě. Ty můžeš přece to nechat i na druhý lidi, ne? Aby měli taky nějakou zásluhu. A to mě tak uklidnilo, ta myšlenka. Říkal jsem si, no konečně si já řeknu, komu pomůžu, anebo komu nepomůžu. A v této myšlence jsem projel kolem té paní a najednou jsem si uvědomil, ale takhle jsem nikdy předtím neuvažoval. Něco se dělo s mou osobností. Začal jsem ztrácet soucit s, nemůžu říct s trpícími, protože ta paní nebyla trpící, ale soucit s potřebnými. Začala se měnit moje osobnost. Ale já jsem tomu nevěnoval pozornost, protože jsem to považoval za správné, že se ze mě konečně stává chlap a že já si řeknu, komu pomůžu a kdy já chci, tak pomůžu a když nechci, tak zase nepomůžu. No a během těch výzkumů jsme ještě zažili jednu zajímavou věc. Oba dva jsme s tím Josefem přišli na to, že během těch jasnovideckých pokusů se něco děje s naším tělem, nebo s naším vědomím, nebo s naším já. Prostě se tam přemisťujeme, na to jsme přišli. A tak Josef dělal pokus, při kterým chtěl nějak si ověřit, jak to celé funguje. Takže chtěl vidět, myslím, že bitvu na Bílé hoře, jak to tam tenkrát vypadalo na tom bojišti, a sedl si do křesla, naproti byl stůl, tam si postavil fotoaparát, tenkrát nebyly digitály, takže to byla flexareta, a natáhl si drátěnou spoušť a posadil se do toho křesla, dělal ten jasnovidecký pokus a když dostal spojení a začal vidět ty události, tak zmáčkl tu drátěnou spoušť a ten foťák ho vyfotil. Ten pokus trval ani ne 10 minut, možná pár minut trval a mechanické hodinky se mu předešly o 10 minut, jo, během toho pokusu. Nikdy předtím ani potom už to neudělali, jenom během toho pokusu se předešly dopředu o 10 minut. Protože to byl poslední snímek na tom negativu, tak on to vyvolal a v té době jsem já u něho zvonil, přišel jsem na návštěvu, mě otevřel, říká, hele, dělal jsem takový pokus, teď to vyvolal jsem ten film, už to vyplachuju ve vodě, to jsem zvědavý, jak to dopadlo. Tak jsme to v té koupelně prohlíželi proti žárovce, to byl negativ 6x6 cm a tam bylo křeslo a na tom křesle nikdo neseděl. Prostě nebylo na tom negativu naprosto vidět, že tam někdo sedí. Tak jsem říkal, ty Josef, nezmačkl jsi to dřív, než jsi tam posadil? A on říká, ne, určitě ne. Takže až z toho udělal zvětšeninu, tak na tom křesle opravdu nikdo nebyl vidět, ale dole byly vidět šlapky
v pantoflích domácích průsvitné prsty a jak to běželo tady k nártu, tak ta noha už tam nebyla, obě. Na opěradle křesla byly průsvitné vidět konečky prstů a pak už tam ta ruka nebyla, Josef tam nebyl. Akorát svrchlík tady lebky, tam jako průsvitně byl vidět. Naproti bylo panelákový okno a jak je to dvojokno, tak ten betonový sloupek mezi tím vrhal stín a ten stín běžel po zdi, pak přes opěradlo toho křesla, přes sedák toho křesla, po koberci a zmizel mimo záběr. Takže tam, kde seděl Josef, tak tam přes, on byl jakoby průsvitný a ten stín byl prostě na tom křesle. A já se tady nechci chlubit s tím, co jsme tenkrát dělali. Já vám jenom chci ukázat, že nás to vtáhlo natolik, že už to měnilo celý náš život a celou naši osobnost. Já jsem ty schopnosti začal používat v běžném životě, takže jsem se potkal s nějakým cizím člověkem a já jsem si zjišťoval, jestli ten člověk je dobrý, jestli je mu možné věřit, jestli se ho nemám bát, jestli je fair nebo nefair. A tohle to bylo během toho prvního roku. No, když už jsem s tím tak asi rok pracoval, tak jsme zase jeli tou pojízdnou dílnou ven v pondělí. Já jsem si seděl na sedadle spolujezdce, takže jsem si užíval, odpočíval jsem, tak mě mysl prostě bloumala. Najednou jsem si uvědomil, že už tak 14 dní mám lehce sevřený tady žaludek jakoby obavou z něčeho, ale já jsem nevěděl z čeho. Možná to znáte, taková obava, něco se stane a vy nevíte co, vy to ani netušíte, ani necítíte, ani nevíte, odkud to přijde, jo? Něco se stane. A já jsem si říkal, tohle jsem nikdy neměl, já jsem na to nikdy netrpěl a teď to mám 14 dní trvale. Uvědomil jsem si, že mám prostě takovou obavou, jakoby, nemůžu říct sevřený, ale takový napětí tady kolem žaludku. To napětí postupně sílilo a rostlo, už to nebyla obava, už to byl strach. Ten strach po nějaké době přerostl v úzkost. Teď vám vyprávím 2 roky života. Ten strach přerostl v úzkost, úzkost v depresi, v zoufalství a potom v takovou depresi, že mě začaly padat vlasy, začaly se mě vyklat zuby, se téměř dali vytáhnout a já jsem pochopil, že to tělo ten boj o život vzdává. A tady konkurujeme nějaké kapele, tak zvukař se snažil tam přidat co nejvíc. A já jsem pochopil, že to tělo, ten boj o život prostě jednoho dne vzdá, že nemá nevyčerpatelné možnosti. Já jsem chtěl žít. Zapomněl jsem vám povyprávět, že moje mysl už nebyla ovládána mnou, ale naprosto mi nepatřila. Já se o tom zmíním pak možná v té přednášce večer. Honilo se mi hlavou stovky myšlenek v jednom okamžiku. Já jsem byl tak vyčerpaný, že jsem pořád spal. Tenkrát jsem už nejezdil na pojízdné dílně, já už jsem nebyl schopen jezdit autem. Já jsem nebyl schopen ani chodit. Já jsem přijel do práce, tenkrát jsem měl tu možnost, já jsem dělal autoelektrikáře potom, a s kolegou jsme tam neměli příliš mnoho práce, takže jsme víc pracovní doby měli volno. Já jsem zalezl do takového regálu na náhradní součástky a tam jsem spal. Na oběd mě kolega probudil, já jsem se šel naobědvat a zase jsem usnul. Aha, tak tenhle ten by měl být lepší, neměl by chytat tolik vazbu. Tak já si sundám tady tu obruč. A to tak probíhalo 3 týdny. Já jsem přijel z práce
Padl jsem do postele, usnul jsem. A ráno mě žena vzbudila, dala mě svačinu, já jsem odjel do práce, šel jsem spát do regálu, na oběd mě vzbudili, to jsem se najedl, šel jsem znovu spát. Pak jsem se vysprchoval, přijel jsem domů, padl jsem do postele a tak to trvalo 3 týdny v kuse. A já jsem pochopil, že končím. Já to zkracuju kvůli času. Pokoušel jsem se hledat pomoc, ale byl jsem u jednoho pana faráře, tam, kde jsme ve Křtinách hledali podzemní chodby. Ale když jsem mu řekl, co se mi děje, tak on dostal strach a v podstatě mě vypoklonkoval ven. Takže já jsem pochopil, že mě není pomoci. A kdybych šel k psychiatrům a řekl jim, co se se mnou děje a co vevnitř prožívám, mně se začaly v hlavě rojit tak perverzní myšlenky, že já jsem se sám sebe děsil, co já jsem za grázla a za zvráceného člověka. Ze začátku jsem věděl, že ty myšlenky nejsou moje, ale když to trvalo už delší dobu, tak já už jsem nedokázal rozlišit, co je moje a co není moje. Pak přišel srpen roku 83, byl večer, nádherný slunečný den. A já jsem ležel v posteli, bylo kolem 8 hodiny večer a díval jsem se na zapadající slunko tam naproti. A najednou ten pokoj zmizel a objevil se chodba kostela. Objevila se chodba kostela, já jsem stál u vchodu, tam před oltářem vpředu stál katafalk, na něm byla rakev s odklopeným víkem a já jsem šel se podívat k té rakvi a když jsem nahlídl dovnitř, tak jsem viděl, že tam ležím já, ale už po smrti. Úplně jsem cítil takový tu impregnaci, takový ten zápach, to bylo tak naprosto reálné, pak ten obraz zmizel. Objevil se vykopaný hrob a já jsem cítil, že ta rakev se mnou už je dole a že už je po všem, že už jenom se to zasype a můj život skončil. A já už jsem se ani nebál, protože neměl jsem strach ze smrti, já už jsem nevěděl, co stejně dál dělat. No a potom, jestli chcete postoupit tady, tak tady je ještě místo, abyste nemuseli stát na dešti, kdo chcete. No, potom ty obrazy zmizely, zase se objevil ten pokoj a v mé hlavě nastal úplný klid a ticho. To já nepamatoval 2 roky. Úplné ticho. A to ticho nějakou dobu trvalo. A potom do toho ticha mě napadla jedna jediná myšlenka. Vezmi si na krk křížek. Já jsem přesně věděl, co ta myšlenka má na mysli. Babička byla katolička, měla tam růženec někde v kredenci schovaný a že se tím míní ten růženec. Já jsem věděl, že náboženské symboly mě nepomohou, protože jednou jsme dělali jasnovidecké pokusy a vyvolali jsme nějaké síly, které nás tak prohnali takovým způsobem, že jsme přišli ke mně domů, postavili jsme, babička měla takovou skleněnou sošku Ježíše Krista, to jsme postavili na stůl a do rána jsme se třepali hrůzou, dokud nevyšlo slunko, měli jsme strach, že to nepřežijeme. Takže já jsem věděl, že v tom náboženském symbolu žádná síla není, která by mě ochránila, protože tenkrát nás to neochránilo. A tak jsem přemýšlel, proč bych si ten křížek měl vzít na krk. A když jsem přemýšlel o tom, proč bych si to měl vzít, tak mi to přišlo nelogické, nerozumné, tak mě napadla myšlenka, jestli tě najdou ráno s křížkem nebo bez křížku, tak tobě už to bude jedno. Já jsem si říkal, to je pravda, to je logický. Mě to nepobuřuje, ten symbol, já nemám nic proti kříži, já jsem ani netušil, co kříž znamená. Já jsem byl ateista jak poleno. Na vojně jsem byl předseda SSM, takže to byl svaz socialistické mládeže. Takže já jsem opravdu neměl ani představu, co ten kříž znamená.
Věděl jsem, že je to spojeno s křesťanstvím, s kostelem, ale nic víc jsem o křesťanství nevěděl. A tak když jsem si dostal tu myšlenku, že jestli mě najdou ráno s křížkem nebo bez křížku, mně už to bude jedno, protože budu mrtev, a mně to opravdu by bylo jedno, mě to neurážilo, ten symbol, tak jsem šel, ten křížek jsem si na krk dal a lehl jsem do postele a upadl jsem do bezvědomí. Já jsem se ráno probudil a já jsem cítil, že je někdo ve vesmíru, kdo je nejmocnější v celém vesmíru, kdo mě má rád, kdo je ke mně přátelsky nakloněný, kdo mi teď dal znovu život. Já jsem přežil svou vlastní smrt. To jsem věděl naprosto jistě. Já jsem cítil, že on na mě hledí, že o mě ví. Já nevěděl, kdo to je. Ale věděl jsem, že jsem přežil svou smrt. Ta nemoc se zastavila. To pomalé umírání se zastavilo. Nezlepšovalo se to zatím, ale zastavilo se. Trvalo mi asi 14 dní, než mě v hlavě došlo. Já jsem pořád nad tím přemýšlel. A říkal jsem si, kdo to může být? Já jsem cítil, že je nejvyšší v celém vesmíru a že je mi přátelsky nakloněný. A já jsem to nechápal, protože jsem věděl, co jsem dělal ve svém životě. A nechápal jsem, že by mě někdo, kdo všechno o mě ví, že by mě mohl mít rád. To bylo naprosto vyloučené. Já bych takového člověka nepustil do dveří svého bytu, kdybych toto o něm věděl. A tak jsem nad tím přemýšlel, pak jsem si říkal, když mi dal život takové lidské trosce, jako jsem já, tak musí mě dobře znát. Když mě zná, dobře mě teď zná, ví všechno o mně, co se ve mně odehrává, tak mě musí i slyšet. A když mě slyší, tak já bych k němu mohl mluvit. Já nevím, proč mě to napadlo. A tak jsem počkal, až manželka usne, aby si nemyslela, že už jsem se úplně zbláznil. A začal jsem k němu mluvit, už si nepamatuju co. A cítil jsem v srdci, že bych si měl kleknout. A tak jsem stál z té postele, šel jsem si kleknout. A teď jsem mu říkal všechno, čím se trápím, s čím si nevím rady, jak můj život ztroskotal, jak nemá smysl. Nevím, proč tady jsem, kam jdu. Čekali jsme tenkrát naši první dceru. Já jsem se trápil otázkou, jak vychovávat dítě, abych ho dobře vychoval a připravil do života. A tak jsem mu to všechno povídal. Já nevím přesně, jak dlouho to bylo, ale bylo to něco kolem hodiny. Až jsem mu to všecko povyprávěl, a už jsem pátral ve své mysli, ještě, jestli je tam něco, co bych ještě chtěl říct, a už tam nic nebylo, tak jsem si uvědomil, že někdo se mě to břemeno sňal. Ty starosti ze mě sňal. On je nevyřešil, já jsem neviděl žádné řešení, ale už jsem cítil, že nejsem sám. On mě celou hodinu pozorně poslouchal, neskákal do řeči. To je prostě, já jsem to nechápal. A já jsem si uvědomil, že to je někdo tak blízký, jak ani rodiče mi nejsou blízcí. A to mám, měl jsem, tatínek už zemřel, dobré rodiče mám. Maminka ještě žije. A tak jsem, jak jsem skončil vlastně s tím povídáním, tak jsem si šel lehnout do postele, ráno jsem jel do práce a v poledne jsem si uvědomil, že já se těším na večer, až s ním zase budu moct mluvit. Já nevím, proč jsem si myslel, že to jde jenom večer, ale prostě takhle to bylo. A tak jsem se těšil na večer, žena usnula, já jsem si klekl a začal jsem s ním hovořit. A tak to bylo každý den večer. Začal podzim roku 83. A já jsem si začal půjčovat literaturu, všechnu duchovní literaturu, kterou moji známí měli. Tak tenkrát té literatury moc nebylo, takže mě přišla. První, co bylo, tak Kralická Bible. To jsem dočetl do 3. Mojžíšově, jak začaly obřady, tak jsem se v tom úplně ztratil. Dal jsem to do šuflete. A pak jsem četl Korán,
jogu, zen buddhismus, alchymii, spiritismus, křesťanský mysticismus, kabalu. Možná jsem na něco zapomněl, asi 10 těch knížek bylo. No a já jsem s otevřeným srdcem, protože já jsem pochopil, že svůj život už jsem prohrál. Já tady jsem proto, že on mi dává život. A když mi ho nebude dávat, tak skončím, protože já svůj život, ten, který jsem měl, už jsem pozbyl. Takže já jsem nikam nespěchal. A já jsem úplně v klidu studoval jednu tu knihu za druhou a odkládal jsem je vedle, protože já jsem hledal pravdu. Víte, mě nezajímaly bláboli. Mě nezajímaly, že někdo si myslí, že takhle to funguje. Já jsem hledal pravdu, protože jako ateista, když jsem byl jako ateista a prodělal jsem nějaká školení marxismu, leninismu, a věřil jsem v evoluci a když jsem začal dělat do psychotroniky, tak jsem zjistil, že existují tady na Zemi, s námi žijí nadpřirozené bytosti, které pouhým okem nejsou vidět, ale je možné s nimi duchovně komunikovat. Já jsem se s nimi setkával, já jsem s nimi hovořil a oni i mě sloužili. Takže já jsem musel změnit svůj názor na život, protože fakta mě přesvědčila, že je to jinak, než jsem si doposud myslel. A já jsem si říkal, no ale já chci teď už konečně najít pravdu, protože teď jsem poznal, že existuje někdo, kdo je nejvyšší v celém vesmíru. A já jsem se začal trápit otázkou, nebo pídit po odpovědi na otázku, proč tady jsem, jaký smysl má můj život, kam jdu a když to jednou skončí na této zemi, co bude potom. Protože do té doby jsem jako ateista věřil, že člověk prostě tady založí rodinu, vychová děti, pak ho děti strčí do dětského do domova důchodců a tam čestně zemře a tím to končí. To je všechno, co můžu čekat od života. To byl můj výhled. A teď jsem si uvědomoval, že je něco ještě mimo tento svět. Někdo, kdo mě má rád. Někdo, kdo je mi přátelsky nakloněn, ačkoliv všecko o mě ví. Takovýho jsem neměl žádnýho kamaráda. Kdyby o mě všecko věděl, už by nebyl můj kamarád. A tak jsem studoval ty knížky a zároveň jsem se, večer jsem s ním hovořil. No a když během těch rozhovorů, večerního hovoření jsem zjistil, že to je rozhovor. Někdo velmi jemným způsobem a velmi nevtíravým způsobem mi pomáhal uspořádat si myšlenky. On mi je vlastně uspořádával v takovém pořadí, že mi to začalo dávat smysl a odpovědi na otázky, kterými jsem se trápil, které jsem mu říkal nahlas. To byl tak velmi jemný a něžný způsob, takový nevtíravý, který nemanipuloval, neformoval mysl nebo něco takového k nějakému cíli. Opravdu on se mnou jednal jako se svým přítelem. A to jsem pořád nevěděl, kdo to je, ale v těch knížkách se říkalo, že Bůh je ten nejvyšší, tak jsem si říkal, to bude asi Bůh, který mi zachránil život a s kterým já mluvím a který hovoří ke mně. A tak jsem ho začal nazývat Pane Bože. No a teď jsem prostudoval všechny ty knížky a pak jsem si říkal, pochopil jsem, že všechny vedou k probuzení mysli a k vstupu do jakoby vyššího duchovního stavu vědomí. Jo? Někdo to nazývá jeden směr nirvána, někdo spojení s nekonečným vědomím, prostě to bylo jedno, jak se to nazývalo, ale to byl stav, kde už člověk neměl strach, úzkost, kde mu všechno bylo jasný. Jo, věděl, co je pravda, život mu dával smysl, ztratil strach. To bylo přesně to, po čem já jsem toužil.
A tak jsem si řekl, teď si musím vybrat jednu z těch cest, kterou se vydám, protože ta moje nemoc, to vyčerpání duševní a duchovní, tělesný, spíš duševní a tělesný, mě nedovolovalo jít nějakou rychlou duchovní cestou. Takže jsem se začal rozvažovat mezi jednou z cest jógy a jednou a zen buddhismem. A tak, jak jsem zvyklý analyticky myslet, tak jsem začal porovnávat. Ta knížka popisovala 10 cest jógy a ta popisovala cestu zenu. Já jsem začal ty principy porovnávat a chtěl jsem přijít na to, jak se to děje, ta proměna tady v józe a jak se to děje v tom zenu. A přišel jsem na věc, která se mnou otřásla, protože zen buddhismus tvrdil, že na té cestě, nebo takhle, yoga tvrdila, všech 10 cest jógy, které tam byly popsané, tvrdili, že bez Boha není možné dojít té nirvány, toho probuzeného vědomí. Bez Boha to nejde. A zen, který došel do stejného probuzeného vědomí, protože to napsali lidé, kteří už tam došli a teď popisovali tu cestu, už ti osvícení, a zen říkal, že bez Boha to jde, když si člověk bude dostatečně věřit, nepotřebuje k tomu žádného Boha. A já jsem si říkal, tak moment. Tidleti tam došli a řekli, že bez Boha to nejde. Tidleti tam došli do stejného místa a řekli, že bez Boha to jde. Tady něco skřípe. Protože pravda může být jenom jedna. Jo, na této zemi fungují přírodní zákony, kterým jsme podřízeni. Úplně jedno, co si o nich myslíte, a úplně jedno, jestli jim věříte. Jestli nevěříte v zemskou přitažlivost a zakopnete, vznášet se nebudete. Rozumíte, to nesouvisí s tím, tenhle ten svět funguje na základě přírodních zákonů a to nesouvisí s tím, co já si o tom myslím a jestli tomu věřím nebo nevěřím. Jo, to je mimo nás, to prostě takhle funguje, toto je pravda. A já jsem si říkal, když je na tomhletom světě tak jasně daná pravidla hry, života, tak přece i v tom duchovním světě musí být pořádek, když se to prolíná s tím naším světem. Tam to nemůže fungovat chaoticky, jedním to funguje tak, druhým přesně v obráceně, hlavně, že to všem funguje. To přece není možné. A já jsem došel do bodu, kdy jsem si uvědomil, že jako člověk jsem vyčerpal všechny možnosti, jak poznat pravdu. Protože když půjdu za zen buddhistou a zeptám se, má pravdu zen nebo yoga, co uslyším? Já jsem neměl teď lidskou autoritu, která by mě řekla, co je pravda. Já jsem došel nakonec studia těch knih a já jsem neviděl žádné východisko. A já už jsem nechtěl uvěřit jen tak něčemu, abych skončil ještě hůř, než jsem málem dopadl v té psychotronice. A když jsem byl takhle úplně v přemýšlel jsem, proč, jak teda dál, tak mě najednou napadlo, ten Bůh, který ti dal život a je nejvyšší v celém vesmíru, on musí vědět víc, než my lidé tady na zemi. Možná neví všechno, ale určitě ví víc, než my lidé na zemi. Já se ho zeptám. A tak večer dobře si pamatuju, co jsem mu říkal. Pane Bože, dej mi, prosím tě, dej mi poznat tu tvoji pravdu. Jak ty to vidíš z vrchu, dej mi poznat tu tvou pravdu. A přiveď mě mezi lidi, kteří věří tak jako já, kteří hledají tu tvoji pravdu. Aby mě povzbudili a když na to budu mít, tak zase já je, abych povzbudil. To mi šlo úplně samo, ani jsem ty slova nevymýšlel, to šlo nějak samo, tak takhle jsem mu to říkal. Jeden večer, druhý večer, neuplynulo 7 večerů a kolega v práci, který dělal jogu, mě říká, jsem pozvaný na biblický kurz k nějakým adventistům, a nechci tam jít sám, pojď tam se mnou. A poprvé jsem to odmítl, protože to slovo jsem v životě neslyšel a bál jsem se, abych se nezapletl do něčeho divného.
A doma jsem každý večer říkal, Pane Bože, prosím tě, dej mi poznat tu tvoji pravdu a přiveď mě mezi lidi, kteří věří tak jako já, aby mě povzbudili. A když na to budu mít, tak zase já je. Kolega mě v práci říká, já tam nebyl, tuhle tu středu, jdu tam příští středu, pojď tam se mnou. A já jsem si říkal, no co, tak tam půjdu, sednu si úplně na kraj ke dveřím a kdyby tam bylo něco divného, tak prostě vystřelím ze dveří, uteču, to mě nikdo zadržet nemůže. A tak jsem tam, on nakonec nepřišel, tak já jsem tam šel sám, v prvním patře, to bylo v Brně, modlitebně adventistů byla místnost, kde probíhal biblický kurz. Já jsem tam přišel, posadil jsem se fakt úplně ke dveřím, měl jsem to metr ke klice, tam byly lavice, takhle tam seděli lidi, dělali si nějaké poznámky, vpředu stál chlapík, měl otevřenou knížku, maloval něco na tabuli, vysvětloval. Já jsem nic nepochopil, já jsem měl tak zatemněnou hlavu, že já jsem nic nepochopil. Jenom mě došlo, že ti lidi, co tady sedí, zakládají svou víru a přesvědčení o tomhle světě na Bibli. To pro mě byla úplně nová věc, protože to jediný jsem nestudoval. A jenom jsem si pamatoval z dějin, že Koniáš pálil Bible, ale víc jsem o té knize nevěděl z dějepisu. No a tak jsem tam zůstal až do konce a furt jsem pozoroval, jestli to je dobrý nebo špatný. A neměl jsem vůbec žádnou představu, jestli je to dobrý nebo špatný. A já jsem byl tak rozhodnutý vždycky studovat až do konce, až do úplné jistoty, jestli to je a nebo není to, co hledám, tak jsem si řekl, já přijdu ještě jednou. Další středu jsem přišel, to byla nějaká biblická hodina o dobru a zlu a dobrých andělech a zlých andělech, to mi nic neříkalo, jenom že jsou jiné bytosti ve vesmíru, než mi to jsem věděl z té psychotroniky a nic jsem nepochopil. Úplně jsem měl zatemněnou hlavu. Tak jsem si říkal, přijdu po třetí. No. Tak jsem přišel po třetí a to vám bylo zajímavé. Ta hodina se jmenovala o spiritismu a okultismu. Já jsem to znal pod názvem psychotronika. A já jsem tomu člověkovi úplně visel, to byl kazatel místního sboru, já jsem mu úplně visel na rtech, protože on nejdřív těm lidem vysvětloval, co se děje v okultismu, aby potom jim řekl, co o tom říká Bůh v Bibli. A on to někde četl, on sám to nedělal, ale popisoval to velmi důkladně, protože já jsem mu úplně visel na rtech a říkal jsem, ten chlap mluví slovo za slovem pravdu, já to můžu potvrdit, já to dělám. A ještě jsem několikrát chtěl zdvihnout ruku a opravit to, že dneska už se to dělá trošku jinak a jednodušeji, ještě, že jsem tu ruku nezdvihl. No a on potom otevřel Biblii a říká, no a Bůh o tom říká toto. A teď otevřel Biblii a začal číst a mně se spojilo to, Bůh o tom říká s tou knihou, kterou on otevřel a najednou se mě rozsvítilo v hlavě a já jsem pochopil, že Bible je slovo toho Boha, který mi dal před půl rokem život, s kterým já každý večer hovořím a on hovoří se mnou. Já jsem vám najednou našel knihu, ve které je napsaná pravda. Ta pravda byla pravdou před 2000 lety a bude pravdou za další desítky let, pokud tady ještě budeme. Protože pravda je prostě pravda. Ta se nemění. A já jsem vám byl tak šťastný, že jsem teď šel domů, mě bylo tenkrát 24 a já jsem skákal jako malý děcko po ulici, protože já jsem byl šťastný, já jsem našel pravdu, já jsem se tak radoval z pravdy. Já jsem vnitřně věděl, že za Biblí stojí Bůh, za tím, co je v ní napsáno, stojí On. Já jsem ještě neměl žádnou biblickou hodinu, ale toto mi bylo jasné. V ní je napsaná pravda o něm, o tomto světě, proč tady jsem se narodil, kam jdu, jaký smysl má náš život. A teď, jak jsem byl zvídavý vždycky, tak jsem prostě začal chodit na ten biblický kurz a dozvěděl jsem se, že to
Já jsem chodil ve středu, ve čtvrtek, že je pro pokročilé, tak jsem začal chodit ještě ve čtvrtek na pokročilé. Pak jsem se dověděl, že se ti lidé ještě v sobotu schází k bohoslužbám a že mají sobotní školu a tam se studuje Bible. A já jsem se přišel zeptat, jestli můžu přijít taky na to studium Bible. Tak to už byli takový nesví, ale říkali, že jo, že je to veřejný. Tak jsem tam přišel a já jsem chodil třikrát týdně, protože já jsem chtěl poznat pravdu. Pravdu o Bohu, který mě zachránil život a já jsem se postupně začal cítit líp a líp. V květnu roku 84 jsem přišel poprvé koncem května na ten biblický kurz a pak jsem chodil takhle pilně. Moje žena si říkala, kam on to ten můj pořád chodí, tak začala chodit se mnou a pak také uvěřila v Krista Ježíše, Kristu. A asi měsíc a půl potom, co jsem poprvé přišel na ten biblický kurz, jsem jel tramvají do práce a my jsme prodlužovali, naše firma stavěla, prodlužovala tramvaj v jednom sídlišti o kus dál konečnou, takže všichni lidé ty tramvaje jezdili nacpané směrem do města, já jsem jel v prázdné tramvaji směrem z města na tu konečnou do práce. Asi hodinu mě to vždycky trvalo, já jsem četl Bibli, já jsem do toho byl tak začtený. To bylo, víte, když otevřete Bibli, tak se setkáváte s tím, kdo nechal Bibli napsat. A já jsem v té tramvaji prožíval hodinu setkání, dalšího setkání s Bohem. To jsem ještě nevěděl, že můžu i ráno s ním hovořit. Mně docházelo postupně. Jsem si jednou uvědomil, asi v půlce července, to už bylo tak měsíc a půl poté, co jsem začal studovat Bibli, že mám v srdci trvalý pokoj. Někdo mi odpustil všechno, co jsem dělal. On mi to odpustil, on to ze mě sňal. Já jsem začal mít rád lidi, na které jsem těžce a hořce vzpomínal, protože mi ublížili v životě. Já jsem taky ublížil lidem, ale to bylo odpuštěno. Jak jsem se zle choval ke své babičce, to mi bylo odpuštěno. Já jsem prožil odpuštění, smíření s Bohem a znovuzrození, ale to jsem se dozvěděl, že to je znovuzrození až po prázdninách, až zase začal biblický kurz. Protože tam jsme ještě nedošli. Takže 14. prosince v roce 84 jsem se svou manželkou, jsme byli pokřtěni na vyznání své víry v Ježíše Krista a stali jsme se adventisty 7. dne. Tady bych tu zkušenost ukončil, protože ještě chci říct, že Pán Bůh naplnil tu druhou část modlitby a já jsem potom nějakou dobu pracoval jako kazatel naší církve, takže naplnil i tu část modlitby, abych pozbudil já ty lidi, když na to budu mít. Tak Pán Bůh mě tím tenkrát obdaroval. Takže on tu modlitbu vyslyšel úplně celou. Tady bych to ukončil, pozval bych vás na večer, na těch 22 hodin, 20 minut, tady naproti do, na Humno, kde bych se pokusil vysvětlit, jak psychotronika funguje a kousek vám podhalit to pozadí toho a ukázat nám, že Bůh nás nenechal opuštěné, abychom byli odkázáni, když jsme nemocní nebo máme problémy na tyhle ty lidi. Takže Pán Bůh vám požehnej, děkuju vám za trpělivost a za úžasné, tam jemu patří sláva. On nás vykoupil. A večer se uvidíme, těším se na vás. Ještě jsem zapomněl říct, tady je stánek s knížkama, osobně můžu doporučit knížku, ta oranžová, na scéně, Cornelius Novák, evangelista, evropský evangelista, tam se psal spoustu zkušeností lidí ze své vrstvy, on byl motorkář v Německu, byl vyhazovačem v jednom baru, dostal se na samé dno a potom, když uvěřil v Ježíše Krista, tak mezi těmi lidmi evangelizuje. Takže to je knížka zkušeností lidí, kteří přijali Krista Ježíše. Je tam ještě další knížka o Duchu svatém, o uzdravování. Obě jsou zadarmo.
Dobrý večer. Já vám musím říct, že jste stateční lidé, protože já bych asi už volil postel a šel bych spát. Já bych chtěl navázat na to odpolední vlastně vyprávění své zkušenosti a tentokrát bych vám chtěl vysvětlit, jak já si myslím, že psychotronika, to znamená léčitelství, jasnovidectví, věštění z karet a tady tyhle ty věci, jak to podle mého názoru funguje. Aha, oni mě musí vidět. Tak já musím nahoru, já jsem chtěl dolů, protože mě se tam nezdálo jako to pódium. Já si tady připadám hrozně špatně, tak jsem to chtěl zkusit dole, ale neprošlo mě to. Tak já bych apeloval na váš zdravý rozum, protože zdravý rozum je to, co Eva v ráji nepoužila. Kdyby Eva v ráji použila zdravý rozum, tak vy i já jsme se narodili úplně v jiném prostředí. Když had Evu přesvědčoval, že Pán Bůh nemá pravdu a že jí nemá rád a že on had jí říká pravdu a že jí ukazuje cestu k vyššímu duchovnímu stavu a Eva mu uvěřila, tak kdyby použila rozum, tak by přemýšlela nad tím, jestli někdy s Pánem Bohem udělala špatnou zkušenost. A přišla by na to, že nikdy. A tak minimálně by to rozhodnutí, jestli si vezme ovoce, odložila do té doby, než Pán Bůh přijde na tuto zemi, protože on za nimi chodil, a zeptá se ho na jeho názor. Takže použít zdravý lidský rozum v duchovních věcech, zvláště když k vám hovoří někdo, koho jste v životě mluvit neslyšeli, tak ten zdravý rozum je tady strašně důležitý. Nám by to bývalo zachránilo celé dějiny lidstva. A já teď vám povím tři takové zkušenosti s používání proutků a potom vám chci položit jednu otázku. Co musí proutkař udělat, aby od proutku dostal požadované informace? Jo, od virgule. Co musí ten senzibil, ten proutkař udělat, aby od proutku dostal požadované informace? A teď vám povím tři takové věci z praxe, ne proto, abyste to zkoušeli, ale abyste mohli zapojit váš rozum a popřemýšlet. Když jsem hledal vodu na studnu, tak jsem to dělal tak, že já jsem věděl, že ten proutek umí rozpoznat kvalitu pitné vody. Takže první, co mě zajímalo, když jsem přišel na ten pozemek, jestli je tam pitná voda pro kojence. Pokud tam byla pitná voda pro kojence, proutek mi ukázal, tak jsem to vytrasoval, ten pramen, jak to teče přes ten pozemek. Toho majitele jsem se zeptal, kde by asi tu studnu chtěl mít. A potom jsem si stoupil na to místo a držel jsem proutek a v duchu jsem si říkal, je to hluboko, 1 metr, 2 metry, 3 metry. No a až to byl ten správný počet metrů, tak mi proutek ukázal. Když pak dali tu vodu na rozbor, tak opravdu to byla voda pitná pro kojence. A ta studna, ten pramen se nacházel opravdu v té hloubce, tak jak jsem určil. Kdybych si otevřel léčitelství, jak to je dneska zvykem, tenkrát se psal rok 80, když já jsem začal s psychotronikou, takže to ještě na živnostenský list nešlo, ale kdybych si otevřel léčitelství, stal se léčitelem, tak bych to dělal asi tak. Vy už víte, že jsem vyučený automechanik a opravdu nemám ani ponětí, jak naše tělo funguje.
ale ten proutek nebo to kývadlo to ví, takže já to vědět nepotřebuju. Tak bych si, vy byste ke mně třeba přišli, jak se to děje, že lidé, když jim nepomohou lékaři, tak se obrací tady na psychotroniky, na léčitele, tak byste za mnou přišli a byste mi vysvětlovali celou tu peripetii. Já nerozumím ani chorobopisům, ani chorobám, tak ale bych vás pozorně vyposlechl a potom bych vzal kývadlo nebo proutek a říkal bych si, jakou chorobu ten člověk má. 1, 2, 3, 4. U nějakého čísla by mi ten proutek ukázal, já bych se podíval do seznamu, protože bych měl vypsaný z lékařského almanachu všechny možné choroby, které u nás mohou existovat a u toho čísla bych si našel, já nevím, třeba si vymyslím číslo 12, by mi to ukázalo, bych se podíval, číslo 12, zánět jater. Takhle to funguje, já si nedělám legraci. Obdobným způsobem bych vám vybral bylinky, že bych říkal, jaké bylinky předepsat tomu člověkovi, 1, 2, 3, 4, u čísla, u kterého by mi proutek ukázal, tak bych se podíval do seznamu bylin a předepsal bych vám bylinky. Případně bych ještě na vás vkládal ruce a snažil se vás o tu energii, jak jsem si myslel, že ji mám tenkrát, tak bych se vám snažil pomoct. Takže kdybych si otevřel léčitelskou poradnu, dělal bych to asi takhle. Jednou jsem přijel na návštěvu za svými dvěma kamarády. Oni se s rodiči přestěhovali na Jižní Moravu, tam na takovou poměrně opuštěnou vesnici a otec tam, jejich tatínek tam dělal v zemědělském družstvu mechanizátora a maminka byla učitelka na místní škole a tenkrát Národní výbor jim přidělil chalupu v té vesnici. A jak když jsem přijel na návštěvu, tak už ta chalupa byla pěkně opravená a celý ten pátek já jsem vyprávěl zážitky, co všecko s tím proutkem jde dělat a co už se nám podařilo a ten tatínek čím dál tím víc brunátněl a pak praštil do stolu a říkala dost. Prostě nebudeš mě tady tahat za nos, to je blbost, to nefunguje, to nemůže být pravda. A já mu říkám, no tak já jsem vyprávěl to, co jsem prožila. On říká, já si tě vyzkouším. Zavedl mě vedle do pokoje, oni tam, když ten dům rekonstruovali, tak na půdě našli asi přes metr vysokou Madonu s jezulátkem, ze dřeva vyřezanou sochu, nechali ji zrestaurovat a teď ji měli postavenou v obyváku, v takovém výklenku mezi dvěma okny. Mě přivedl k té soše a říká, tak mi řekni něco o té soše. Já si říkám, no první, co by mě zajímalo, tak jak je to staré. Tak jsem vzal proutky a říkám si v duchu, je to rok 2000, pardon, je to 20. století, proutek nic, je to 19. století, proutek se otočil, jsem říkal, aha, to bude 19. století, tak je to rok 1800, 1810, 20, 30, ukázalo mi to 1865. Tak se na něho podívám, říkám, je to asi z roku 1865. Se tak podíval na manželku, na mě, nic neřekl, a říká, kolik bychom za tu sochu dostali, kdybychom ji prodali. Si říkám, pozlacený to bylo hodně, tak si říkám, to už jenom je za 1000 korun, tak začnu od 1000 koruny, tak dostali by za to 1000, 2000, 3000. Proutek mi ukázal u 10 000 korun, to se psal, prosím vás, rok 81 nebo 82. 10 000 korun to byly moje, no, 8 výplat měsíčních. A tak jsem mu říkal, dostali byste za to asi 10 000 korun. On říká, no, my jsme to měli v Praze u odhadce,
On nám říkal, že to je druhá polovina 19. století, že kdyby se nám to podařilo vyvést do západního Německa, tak bychom za to dostali asi 1000 marek západoněmeckých. Tenkrát černý kurz marky byl 9 až 10 korun za marku, takže zhruba 1000 marek, zhruba 10 tisíc korun. Takže takhle nějak jsem používal ty proutky. Teď bych se vás chtěl zeptat, vy, kdo jste slyšeli už tu přednášku, tak dejte šanci těm druhým. Chtěl bych se vás zeptat, co musí proutkař udělat, aby mu proutek dal požadované informace? Já vím, už je skoro půlnoc, mě už to taky nemyslí. Výborně, dávat mu konkrétní otázky. Všimli jste si v tom vyprávění, co jsem říkal? Musíte se umět zeptat. Protože ten proutek nemluví, ale umí odpovídat ano nebo ne. Vážení přátelé, celá psychotronika funguje na principu doptávání se. To nemá s fyzikou nic společného. Celá psychotronika funguje na principu doptávání se. Jenom musíte se naučit správně klást otázky. No, když jsem přišel na tenhle ten princip, abych to vysvětlil. Mě, když Bůh zachránil v tom roce 83, když jsem umíral, tak já jsem si s tím hlavu nelámal, co je psychotronika zač. Já jsem to z radosti opustil, měl jsem zcela jasný pocit, že jedna etapa mého života je uzavřená, odešel jsem z jeskyň, už jsem se tam pak nikdy nevrátil a věděl jsem, že se přede mnou otevírá nová etapa života, která nevím, jaká bude do budoucna, ale s Panem Bohem to je úžasné. A teprve v roce 89, když jsem poprvé byl požádán, abych měl přednášku o psychotronice, tak jsem byl nucen se zamyslet nad tím, jak celá psychotronika funguje, a tehdy jsem začal postupovat vlastně krok za krokem. Uvažoval jsem tak, jak teďka uvažujeme společně. Takže to první, co mě došlo, když jsem přemýšlel nad tou svou praxí, bylo, že celá ta psychotronika funguje na principu doptávání se. Já jsem věštil i z karet a můžu říct, že to je stejný princip. Jo, těm obrázkům já jsem nerozuměl, co to znamená. K tomu byl německý návod, já německy neumím a návody nečtu zásadně. Takže já jsem těm obrázkům nerozuměl, ale když ten člověk se mě ptal na nějakou konkrétní věc, tak já jsem si tu otázku položil sám v sobě a čekal jsem, až tady vevnitř dostanu odpověď. Takže já jsem sice vykládal ty karty, dělal jsem jako, že to odečítám z těch karet, ale já jsem čekal, až vevnitř dostanu odpověď. Takže celá psychotronika, bez výjimky, funguje na principu doptávání se. Pokud na ty přednášky přišel někdo, kdo se psychotronikou zabýval, tak všichni do jednoho potvrdili, že objevili tento princip. Pokud s těma proutkama člověk začne dělat pravidelně, tak velice brzy přijde na to, že to funguje na principu doptávání se. Takže nejenom mě, ale všem ostatním taky. No a když jsem došel k tomu závěru, že to funguje na principu doptávání se, tak mě zajímalo, co je zdrojem informací. Nějaké pole, energie, záření, nějaká fyzikální veličina, hodnota. Tak jsem přemýšlel. A říkal jsem si, je možné,
že by tam, kde teče pramen pod zemí, bylo třeba změněné geomagnetické pole země a ten proutkař, ne nadarmo se jim říká senzibilové, tedy lidé citliví, je citlivý na tu změnu magnetického pole a ten proutek na to reaguje. Je to možné? Možné to je. Ale už mně není jasné, jak to pole energie nebo záření může vědět, že od povrchu Země je ten pramen hluboko 3 metry 25 cm. To bylo v tom případě, co jsem vyprávěl konkrétně. Protože to pole energie nebo záření musí vědět, že já jsem Evropan a měřím v metrické soustavě a metr je zhruba tolik. Protože kdyby vedle mě stál Angličan a měřil ve 12-kové soustavě ve stopách, ve fítech, tak by mu vyšel počet fítů a když by se to převedlo do 10-kové soustavy, mělo by to odpovídat tomu, co mě proutek ukázal v metrické soustavě. Znáte nějaké pole energii nebo záření, které má logiku a umí převádět? Ví, že to je Angličan a měří ve 12-kové soustavě a stopa je 33 cm. Já jsem Evropan, měřím v metrické soustavě a metr je tolik a centimetr je tolik. Znáte nějaké takové pole nebo záření? Já ne. Na to je potřeba inteligence. Uvažoval jsem dál v případě toho léčitelství. Když bych se ptal, co ten člověk má za nemoc a teď bych začal počítat čísla, očekával bych, že u nějakého čísla mi ten proutek ukáže. Znáte nějakou fyzikální veličinu, která dokáže zjistit, co máte za nemoc, jak se to česky řekne a pod jakým číslem to já mám v seznamu? Protože jiný léčitel to má pod jiným číslem, pokud by použil tuto metodu. Jasně, že ne. Fyzikální záležitosti nemají inteligenci. Co se týká toho určení stáří té sochy, nebudu vás zatěžovat nějakým přemýšlením, ale pojďme hned k té druhé věci. Jak může nějaké neinteligentní záření, pole nebo energie vědět, že v současné době se za tu sochu dá utržit 10 000 korun? Protože je potřeba udělat průzkum trhu, protože i na trhu ze starožitnostmi je poptávka chvíli po měděných hrncích a třeba chvíli po madonách s jezulátkem. A podle toho se taky určuje cena. To znamená, že to záření pole nebo energie, kdyby byly zdrojem informací, tak by museli umět udělat průzkum trhu. A já jsem došel k přesvědčení, že v psychotronice musí fungovat nějaká inteligentní bytost. Protože nic fyzikálního, co známe, takových informací není schopno přemýšlet, vytřídit a odpovědět. No a když jsem došel k přesvědčení, že to musí být nějaká inteligence, která mi odpovídá a odpovídá všem léčitelům a proutkařům, tak jsem si říkal, no ale tak jak já teď můžu zjistit, co to je za inteligenci? Znáte nějaký výzkumný ústav duchovních bytostí, že bychom použili vědecké metody a ověřili si, co to je za inteligenci, která odpovídá. A pak mě napadlo, že ten Bůh, který nechal napsat Bibli, já ji tady mám v elektronické podobě, tak si představte, že to je Bible. Ten Bůh, který nechal napsat Bibli, přece musí vědět, co je to za inteligenci. A tak jsem se začal zaobírat otázkou, jestli někde v Biblii
se nemluví o psychotronice a o tom, jaká inteligence v té psychotronice působí. A přiznám se, že slovo psychotronika se v Biblii nevyskytuje. Ale víte, to, co já jsem dělal, a jmenovalo se to psychotronika, dneska se to nazývá reiki, biotronika, to je pořád to tež. Tak moje babička to znala pod názvem okultismus a spiritismus. A její prababička, víte, pod jakým názvem by to znala? Černá magie. To je pořád to tež. Jenom se mění způsob, jak se s tím pracuje. Zhruba od poloviny 19. století se datují počátky moderního spiritismu. Začalo to ve Spojených státech. Dvě sestry Foxovy koupili dům a zjistili, že se tam ozývá pravidelné systematické klepání, které musí vytvářet inteligence, nějaká inteligentní bytost. A začali se dorozumívat pomocí klepání s tím druhým klepáním a zjistili, že to je údajně nějaký člověk, který tam byl zavražděn kdysi a je pohřbený dole ve sklepě. Oni tam pak kopali, opravdu tu mrtvolu objevili a zjistili, že je možné komunikovat se zemřelými, aniž by člověk používal černé magie. Do té doby to totiž jinak nešlo. Máte příklady i v Biblii, když jde král Saul do Endor, aby se tam zeptal věštkyně, jak dopadne zítřejší bitva, musí použít černé magie. Do té doby to jinak nešlo. Zhruba od poloviny 19. století se změnila praxe. Já o tom teď nechci mluvit nějak široce, ale podmínka nebo podmíněno to bylo tím, že lidé na světě přestali věřit v nadpřirozeno. Víceméně. Přichází Darwin se svou evoluční teorií a mnoho lidí se toho chopilo a řeklo, my nechceme mít nic společného s křesťanstvím, s církví, protože církev ve středověku zklamala. Marx Engels přichází s teorií, která vychází z evoluční teorie, že pokrokem je hmota, nikoliv duch. Takže veškerý pokrok nám zajišťuje neživá hmota, ne myšlenka, ne inteligence. A lidem se to začíná líbit. A přestávají navštěvovat čarodějníky, čarodějnice, protože v to přestávají věřit. A ta inteligence, která zatím stojí, začala ztrácet klientelu. A taky nezbylo nic jiného, než se přizpůsobit názoru, který převládal na tomhletom světě. A najednou ty věci šly provozovat, aniž byste použili černé magie. Já jsem byl ateista, když jsem začal s psychotronikou a rozhodně jsem nevěřil na žádné nadpřirozené síly. Ale praxe, že to funguje, mě přesvědčila a proto jsem do toho šel a proto jsem vlastně do toho i spadl. A já bych vám tady chtěl teď přečíst z Božího slova, co Pán Bůh říká o černé magii. Tehdy stojí Izraelci, budu číst, kdo si děláte poznámky, tak budu číst z páté knihy Mojžíšovi z 18. kapitoly od 9. po 13. verš. Tehdy Izrael stojí na hranicích zaslíbené země, na hranicích Kanánu a Pán Bůh jim tam dává důležité rady. Oni neví, co je čeká v té zaslíbené zemi, neznají zvyky tamnějších obyvatel, a Pán Bůh jim dává velmi důležité rady, kterých mají uposlechnout. A on tady říká, až vstoupíš do země,
kterou ti dává Hospodin tvůj Bůh, neuč se jednat podle ohavnosti o něch pro národů. Ať se u tebe nevyskytne nikdo, kdo by provedl svého syna nebo svou dceru ohněm, věštec obírající se věštbami, mrakopravec, ani hadač, ani čaroděj, ani zaklínač, ani ten, kdo se doptává duchů zemřelých, ani jasnovidec, ani ten, kdo se dotazuje mrtvých. Každého, kdo činí tyto věci, má Hospodin v ohavnosti. Právě pro tyto ohavnosti Hospodin tvůj Bůh před tebou vyhání ony pro národy. A když použijeme selský rozum, když má Pán Bůh v ohavnosti ty lidi, kteří praktikují tady ty praktiky psychotroniky dneska, když je má v ohavnosti, tak logicky zatím nestojí on, že? To dává smysl. A nestojí zatím ani jeho andělé. A tak kdo teda zatím stojí? Já vím, jsme tady všichni křesťané a ta odpověď je jasná. Stojí zatím nepřítel. Hebrejsky se nepřítel řekne Satan. To není jméno. On když padl, tak ztratil jméno. Protože ztratil život věčný. A když on ho ztratil, tak se rozhodl, že se pomstí Ježíši Kristu a zničí lidstvo. A vyžádal si, aby Eva a Adam byli zkoušeni, jestli opravdu Boha milují a opravdu mu věří. Proto ty dva stromy. Strom života, strom poznání dobrého a zlého. A o to stejné mu jde do dneška. Jemu jde o to, aby jsme ho uctívali a jemu se klaněli. Když Ježíše Krista pokoušel na poušti, tak na závěr přijde s tím, o co mu ve skutečnosti jde. Ukáže mu všechna království světa a řekne, toto všechno ti dám, když se mi pokloníš. O to přesně jde. A aby nás získal do své moci, tak proto musí něco udělat. Víte, já jsem přesvědčený z Bible, z Genesis 3. kapitoly 15. verše, kde Pán Bůh říká, mezi tebe a ženu položím nepřátelství, mezi potomky tvé a potomka jejího. Takže to nepřátelství znamená, že my nebudeme se Satanem kamarádi. My nebudeme stejně myslet, jako myslí on. Mimo jiné toto znamená. A tak my lidé se rodíme na tomto světě i s dobrými vlastnostmi. Ať jsme hříšníci. Naše myšlení není totožné a podobné Satanovi. A on ale chce, aby bylo, aby nás strhl do své vlastní spoury proti Ježíši Kristu. Ale to nemůže udělat jen tak. On potřebuje, aby my jsme se vzdali té boží ochrany, kterou má každý člověk, který se narodí na této zemi. Jestli si pamatujete, tak ve středověku, když někdo chtěl dělat černou mágii, tak se musel Satanovi upsat vlastní krví. To je úplně jedno, co použijete za tekutinu, ale důležité je, abyste před celým vesmírem vyznali, že se zříkáte Boha a odezdáváte se Satanovi. A o to jde v dnešní psychotronice. To se děje, když lidé navštěvují léčitele, tak možná, že se jim uleví. Ne vždycky se to stane, ale daří se to, proto tam lidé chodí. Protože kdyby tam k uzdravením nedocházelo, tak tam nikdo chodit nebude. Takže tam dochází k uzdravení,
ti lidé odchází uzdravení s dojmem, že teda jim léčitel pomohl, ještě když za to vůbec nechce peníze a vypadá velmi dobrosrdečně. Ale odnáší si vliv toho ducha, který působí ty nadpřirozené věci, které on dělá. Protože my lidé sami od sebe nadpřirozené věci dělat nemůžeme. Už to slovo nadpřirozené znamená, že nám to není přirozené. Když Ježíš poslal před sebou 12 učedníků a předtím i 70 učedníků, tak jim musel dát moc, aby mohli dělat zázraky, protože oni sami od sebe to dělat nemohli. A tak ani žádný léčitel to nemůže dělat sám od sebe, ale potřebuje to nadpřirozenou moc, aby to mohl dělat. A všem těm, kteří s těmi lidmi přichází do styku, tak vlastně předává toho svého ducha, který skrze něho dělá tady tyhle ty zázraky a tyhle ty divy a dává mu ty nadpřirozené informace. Takže v tom je ta psychotronika nebezpečná, že postupně se dobrovolně člověk zbavuje boží ochrany a vydává se tomu zlému. Kdo jste byli na té odpolední přednášce, tak jsem vám říkal, jak jsem poznal, že se mi začíná měnit charakter. Jestli si vzpomínáte, vyprávěl jsem tam ten příběh o tom polamaném Trabantovi na dálnici. První, co člověk na sobě začne zjišťovat, že se postupně ztrácíte soucit s trpícími a soucit s lidmi, kteří potřebují pomoc. To je první charakteristický znak toho ducha, který působí v psychotronice. A totéž se začíná dít s lidmi, kteří dochází k léčitelům a kteří si nechají od nich sloužit. Musím dodržet konec přednášky, tak to mám nařízeno, tak si musím dát tady hodinky. Takže to, co člověk, v čem je ta psychotronika nebezpečná, Satan se skrze ní snaží ovládnout pokud možno celý svět. A nemá na to jenom psychotroniku. Má na to dneska oblíbené hledání mimozemšťanů. Když budete chvíli nad tím přemýšlet, jak se projevuje UFO v těch případech, kdy se s nimi setkali třeba američtí piloti těch hlídkových letadel, tak zjistíte, že to UFO si s nimi hraje jak malí děti na schovávanou. A najednou zjistíte, že to nemůže být žádná mimozemská civilizace, protože buď jsou teda tak hloupí, že se nechají nachytat a vidět, a nebo chtějí být vidění, ale nechtějí být dostižení. A já jsem si začal klást otázku, jestliže hřích je jenom na naší zemi, tak jak tomu rozumím z knihy Zjevení, že když Ježíš byl vzkříšen, tak nastala na nebi bitva a Satan a jeho andělé bojovali, ale nezvítězili a nenašlo se pro něj již místo v nebi, to je Zjevení 12. kapitola, 7. až 10. verš, tak po Ježíšově vzkříšení Satan byl svržen na naši zemi. Proč na naši zemi? No, protože ho už ve vesmíru nikdo nechtěl. To je ta, už se pro něho nenašlo místo. To znamená, že v celém vesmíru vládne boží sláva a jenom na naší zemi vládne hřích. A teď mi řekněte, co ty šťastné bytosti z vesmíru by hledali na naší zemi. Když zapojíte logický rozum, tak vám začnou docházet věci. Víte, Pán Bůh nám v Bibli dal Bibli proto, aby jsme přemýšleli, zkoumali jeho dílo a zkoumali jeho povahu.
Když to Satan si velmi přeje, aby jsme nad jeho dílem v žádném případě nepřemýšleli. Protože když nad tím začnete přemýšlet, tak zjistíte, že je to podvod. Že je to nafouknutá bublina. Takže Bůh chce, abychom zapojili rozum. Proto v Římanům 10.17 je napsáno, že víra je ze slyšení a slyšení pak skrze slovo Boží. Víra roste tak, že Pána Boha poznáváme, když čteme Biblii, někteří ji začnou i studovat, protože hledají pravdu, aby Pána Boha lépe poznali. Já jsem nedočetl celý ten text do konce. Jestliže tedy Pán Bůh Izraelcům řekl, že v žádném případě nesmí používat služeb těch jasnovidců, věžců, hadačů, mrakopravců a těch, co vyvolávají duchy zemřelých, že tito lidé se Bohu hnusí. Kdyby se mu ti lidé hnusili, tak já tady už nestojím, ale už jsem 30 let mrtvý. On mě zachránil. Jemu se hnusí ten duch, který za těmi lidmi stojí. A já bych teď dočetl kousek dál. Pán Bůh tady dál ve 13. verši říká, budeš se dokonale držet Hospodina svého Boha. Tyto pronárody, které si podrobíš, poslouchají mrakopravce a věštce, ale tobě to Hospodin tvůj Bůh nedovolil. Hospodin tvůj Bůh ti povolá z tvého středu, z tvých bratří proroka, jako jsem já. Jeho budete poslouchat. Když přišli Židé za Janem Křtitelem, tak se ho ptají, kdo jsi, za koho se považuješ? A teď se ho ptají a mimo jiné mu říkají, jsi ten prorok? To se odvolávají tady na tuto část. Protože ten prorok, kterého jim Hospodin povolal po Mojžíšovi, se jmenuje Ježíš Kristus. Takže Pán Bůh říká, používat služby psychotroniků, tady černokněžníků, vám Bůh nedovolil. Ale Bůh vám povolá proroka, jako jsem já, to říká Mojžíš. Toho poslouchejte. Takže máme my lidé, možnost obrátit se k někomu, kdo má moc dát naše životy do pořádku, uzdravit naše rodinné vztahy, uzdravit naše srdce a uzdravit nás i fyzicky? Ano, máme. A u toho zdroje, na který ukazuje Bůh tady v Biblii, se nemusíte bát žádných vedlejších účinků. A já vám chci povyprávět pár zkušeností. Chtěl bych dát ještě prostor potom pro otázky, tak jenom jednu nebo dvě zkušenosti. Před 2 lety mi kamarád koupil zájezd do Izraele, letěli jsme společně s celou výpravou a spali jsme v Betlémě, tam v hotelu Sant Antonio. A protože jsme byli sami dva bez manželek, a byl tam ještě jeden pán, důchodce, který taky neměl manželku sebou, tak aby se ušetřilo, tak se nás zeptali, jestli jsme ochotní bydlet jako ve třech na jednom pokoji. A já jsem říkal, že nám to nevadí, jestli to tomu pánovi nebude vadit, že nám taky ne. Tak on řekl, že mu to nevadí. A já jsem se ho přímo zeptal, jestli ho nebude pobuřovat nebo pohoršovat, když si klekneme a budeme se s tím kamarádem modlit. A on říkal, ne, že proti křesťanství nic nemá, že jeho syn je věřící, že on teda jako nevěří, ale že mu křesťané nevadí. Tak jsem si říkal, fajn. Přiletěli jsme tam v pondělí nad ránem a hned chvilku se nás nechali vyspat a hned jsme šli na památky. A vrátili jsme se v 7 večer,
Druhý den jsme vyjížděli v 7 ráno, vrátili jsme se v 7 večer. 12 hodin jsme byli na nohách. I na mě to bylo trošku moc, nejsem na to zvyklý, sedím víc za počítačem, než chodím. Ten pán byl důchodce už kolem 70. Když jsme v úterý přijeli z těch památek, tak ještě jsme chvíli čekali, než bude večeře. Jsme leželi na postelích, čekali, až nás zavolají. A když nás zavolali, tak ten pán ležel vedle mě na posteli, jako přes uličku, a teď se dívám na něj, jsme si potýkali, a se jmenoval František, a dal tak, se jako otočil, dal ty nohy z postele, teď se pokusil na ty nohy vstát a spadl zpátky do té postele a říká, že ho bolí kolena. A já mu říkám, Františku, vy jste spadl nebo něco takového? On říká, ne, nespadl jsem. To já mám, když je změna počasí, to já mám už z domu, prostě bolí mě kolena, zítra s váma nebudu moct jet na památky, budu muset ležet na hotelu. A já jsem si uvědomil, když jsem se ho ptal, jestli mu nevadí, že se budeme modlit, tak on takovým hezkým, laskavým přístupem říká, že mu to nevadí. Já jsem si uvědomil, že Bůh miluje každého člověka. A že miluje i ty, kteří ho neznají. A tak jsem se na něho podíval a říkám mu, převěděl, že jsme křesťané, Františku, přejete si, aby vás Bůh uzdravil? Jsme se znali den a půl, necelé 2 dny. Se na mě podíval, docela vážně říká, ano, přeju si to. A já mu říkám, Františku, pán Bůh by potřeboval, abyste mu to řekl nahlas před celým vesmírem, že si to přejete, aby vás uzdravil. On šel, sedl si na postel, podíval se takhle do stropu a říká, já si přeju, aby mě pán Bůh uzdravil. Já jsem si klekl, pomodlil jsem se, řekl jsem, Bože, prosím tě, už si to nepamatuju přesně, přiznej se, k tomuto muži, protože on nemá nic proti tobě, nemá proti tobě nenávist, nestojí proti tobě, jenom ti neuvěřil, možná protože tě nepoznal. Předkládám ti to, prosím tě, ty sám to posuď. A já věřím, že Ježíš Kristus naše nemoci na sebe vzal, naše životy na sebe vzal a jeho ranami my jsme uzdraveni. Asi taková krátká modlitba, řekl jsem amen, postavil jsem se, protože jsem věřil, že Bůh toho člověka uzdravil, protože on nestojí ve vzpouře proti němu. Tak jsem ho vzal za ruku, říkám, Františku, vstaňte. Pomohl jsem mu vstát a říkám, hýbejte kolenama. Tak on tak hýbal kolenama a říkám, tak co? On, no, nic neřekl. Tak si říkám, možná ho Bůh neuzdravil, nebudu na něm vyzvídat, aby si nemyslel, že ho nějak pronásleduju. Druhý den šel normálně na večeři, druhý den byl ráno na snídani, v 7 byl u autobusu, jeli jsme na památky a mě to vrtalo hlavou a tak v poledne bylo mi hloupý jít se ho zeptat, aby si fakt nemyslel, že ho nějak pronásleduju. Tak jsem tomu kamarádovi Peťovi říkal, hele Peťo, včera to bylo tak a tak, nezeptal by se z toho Františka, jestli mu teda pán Bůh pomohl. A tak on za ním šel a říkal, já jsem slyšel, že vás bolely nohy a že se Martin za vás modlil. A říkal, jo, modlil. A co? A pán Bůh vám pomohl? A on říká, mě uzdravil. Ale já jsem to nechtěl říct nahlas, abych to nezakřikl. Víte, teď nejde o to, já neříkám, že pán Bůh uzdraví po každé modlitbě, to prosím vás není na učení z této zkušenosti, ale chci vám ukázat, že Bůh je tak dobrotivý a tak laskavý, že když se mu člověk nevzpouzí a když mu věří, tak jak to aspoň uslyšel on z mých úst, proč by pán Bůh pro něj ten zázrak neudělal? Proč by nevstoupil do jeho života a nezačal ten jeho život poté i vést k tomu, aby ten člověk uvěřil. A já vás chci povzbudit, když Bůh odkazuje v Biblii na Ježíše Krista a říká, že nemáme využívat služeb těch psychotroniků, nemáme využívat služeb
té nepřátelské strany Bohu, satana a jeho démonů, tak to myslí naprosto vážně a nenechal nás bez pomoci, nenechal nás bez nezaopatřené. Protože už se blíží, ve 20 máme končit, já bych dal ještě prostor pro otázky, jestli máte někdo nějakou otázku. Prosím. Pardon, můžu poprosit o jeden mikrofon do publika? Jo, děkuju, už se tam nese. Raz, dva, raz, dva. Abyste všichni slyšeli otázku, já bych ji přes ten kravál neslyšel zezadu. Tam se hlásila paní první v třetí, čtvrté řadě, kdybyste jí to prosím vás podali. Raz, dva. To mám do 20, to mám. Ne, ne, ne. Nenechám si vzít ani minutu. Takže ďakujem za mikrofón. Ja keď som vedela, že budete mať prednášku, tak mi táto téma prišla veľmi zaujímavá. A chcela som sa pozrieť na to, ako sa vlastne psychotronika alebo psychotronici sami definujú. A ja by som si dovolila o takú vsúku, možno trošku ako nejaký iný názor, alebo to, ako vlastne psychotronika, to, čo sama o sebe hovorí, ak teda môžem, ak mi na to dáte priestor. Určite, ale máme 11 minút do konce, takže dejte šanci ešte ostatním, ale môžem. Řekněte svojme určite. Dobre. Takže ja som si to našla priamo na stránke psychotronickej spoločnosti, kde oni hovoria, že psychotronika je odbor výskumu energoinformačných systémov živých bytostí, najmä človeka, ich vlastností a interakcií. Obsahuje len výskum a teoretické spracovanie, nie praktické použitie. Je teda nelogické používanie názvov ako psychotronické liečenie, psychotronická poradňa a podobne. Psychotronika sa teda zaoberá výhradne javmi, ktoré patria do fyzikálneho chápania, hmotnou energiou a najmä informáciami. Skúma vplyv psychiky, emócií na tieto javy, neskúma však duchovno a nemá žiadny dosah na duchovnú zložku človeka. Psychotronik je človek s vysokoškolským alebo špecializovaným stredoškolským vzdelaním zameraný na výskum javov, ktoré psychotronika v súčasnosti považuje za objekty svojho záujmu. Je teda nelogické nazývať takto praktika, liečiteľa, laika, jasnovica, ktorý prípadne vykonáva činnosť, ktorá môže byť predmetom psychotronického výskumu. Takže to len názor z tej inej strany. Ďakujem. Čo si o tom bohužel myslíte? To není pravda. A já bych to přímo prohlásil za živou lež. Během komunismu na Karlově univerzitě profesor Kahuda se pokoušel psychotroniku zkoumat. A došel k zjištění, že na psychotroniku nemůžete použít vědecké metody. Protože já nejsem vědec, já jsem to někde četl, že se dělají pokusy, že se vytvoří nějaká teorie, jak určitá věc, zákonitost funguje a pak se vymyslí pokusy pomocí, nebo pokus, pomocí kterého se to má ověřit, jestli ta teorie je pravdivá, platná. Psychotroniku nelze vědecky zkoumat, protože když se dělali ověřovací pokusy, tak ten rozptyl těch výsledků byl tak veliký, že z toho nešel udělat žádný závěr. Jo? U této metody totiž platí, že se ten pokus dělá opakovaně, někdy i desítky pokusů a ten rozptyl těch výsledků nesmí být veliký. Pak to potvrdí, nebo potvrzuje tu teorii, která vysvětluje, jak to celé funguje. Psychotroniku nelze zkoumat. A pokud vím, tak nikdo ji vědecky není schopen zkoumat, nevznikly žádné vědecké studie, které by byly schopny vysvětlit, jak to celé funguje. Protože ten rozptyl těch výsledků je tak veliký, že se na to nedá uplatnit žádná současná vědecká metoda. No a vy už víte, proč ten rozptyl je tak veliký.
jestli nějaká inteligence stojí za tím a tahá takhle za špagátky, tak ty výsledky vychází podle toho, jak silně se zatáhne. Psychotroniku, nebo respektive ty jevy z psychotroniky se pokoušeli využívat armáda Spojených států, sovětská armáda, možná se dodneška pokouší, pokoušeli se telepatická spojení z ponorky do ponorky. To funguje za určitých okolností. Psychotronika nemá nikdy 100% funkčnost, ale funguje to. Ale nikdo do dneška vědecky nedokázal popsat, jak to funguje. Všechny teorie, které existují, jsou vyvrácené praxí. To je to, co já o tom vím. Takže to, co se píše na tom webu, prostě pravda není. Sám jsem se účastnil ještě za doby komunismu jednoho semináře na brněnském výstavišti o psychotronice. Loni jsem se potkal s doktorem Rejdákem v Praze, který s profesorem Kahudou na tom výsledku pracoval, na tom výzkumu. Pokud vím, psychotronika je vědecky neskoumatelná. Nikdy jsem nikde nenarazil na žádnou solidní vědeckou studii. Doporučuji vám zítra přednášku doktorky Vlčkové. Já ji osobně neznám, ale její svědectví na internetu jsem četl. Pokud si dobře pamatuju, tak 5 let léčila pomocí homeopatik, než přišla na to, odkud vytrvané a jak to, že homeopatika fungují. Můžete si zajít na tu přednášku, uslyšíte přesně ten týž výklad, jaký mám já, a to se spolu neznáme. Takže, prosím. Tak ďalšia otázka. Ja chcem spýtať, či viete o tom človeku, ktorý vám prvýkrát ukázal tieto veci? Že čo je s ním v súčasnosti? Ja to mám z druhé ruky, ale na webu, údajne na webu tej jeskyňářské společnosti, kde som i ja byl členem, byla zmínka, že skončil v Blázinci. A nebyl jediný z těch mých kolegů, kteří takhle dopadli. Ještě jeden člověk skončil v Blázinci, už se z toho nikdy nedostal. Můžem? Prosím. Dobrý den. Chcel bych se opýtat, že či ty lidé, kteří to praktikují, můžu nevědět o tom, že čo je za tými silami? Děkuji za tuhle otázku, na to jsem zapomněl. Prosím vás, nedívejte se na ty lidi, že oni ví, kdo za tím stojí. Někteří to ví. Přibývá jich čím dál tím víc. Ale pořád je ještě podle mě dost lidí, kteří jsou podvedení, jako jsem byl já, proto se ta přednáška jmenuje Podveden. Já jsem nevěděl, do čeho jdu, protože kdybych to věděl, tak si myslím, že bych se neodvážil se poddat satanovi, aby přeze mě mohl působit. Takže ti lidé o tom opravdu nevědí a Bůh si přeje je zachránit tak, jako zachránil mě. Já jsem to dopoledne nečetl, ten verš, ale teda odpoledne, ale chtěl bych ho přečíst teď. Proč Bůh zachránil mě? Ten verš je na 2 místech, já to budu číst z listu Římanům. Myslím, že je to 10. kapitola, 20. verš. A Izajáš odvážně říká, dal jsem se nalézt těm, kteří mě nehledali a dal jsem se poznat těm, kteří se po mně neptali. Tak to jsem já. A řekl bych, že i někteří další mí bývalí kolegové. Stačí takhle? Děkuji. Ještě někdo máte nějakou otázku? Zbývá nám ještě 4 minuty. Tady se někdo hlásí. Já bych se chtěl spýtat, ako jste vyléčil ty bolavé kolena, není to zo sféry té psychotroniky? Dobrá otázka. Není, protože v té psychotronice já jsem se snažil používat svou vlastní sílu a tady jsem se modlil k Bohu a bylo na něm,
co on udělá. Já jsem tomu člověkovi nic neslíbil. Ale je známe, že ty psychotronici se schovávají za nějaké nadpřirozené bytosti a podobně, hej, mm-hmm. že pomáhají s Božou pomocou a podobně. Tak já bych povedal, že ten člověk, a vystříháte nás, aby jsme nepodlahli týmto psychotronikom. Já bych povedal, že ten člověk mal šťastie, že bol neveriaci, pretože keby bol veriaci, tak vám na to nenaletí, že sa budete za ňou modliť. A našťastie, že bol neveriaci, tak uveril konečne v pána, hej, že mu pomôže a zrejme mu pomohol. Súhlasíte so mnou? Nesouhlasím, ale nebudu to komentovať. Je to váš názor? No, bolo mu pomožené s Božou pomocou. Aha, takže ne z psychotronické pomoci. Ja viem, určite, hej, že tak nie. Pak není co řešiť. Ďakujem. Taky. Ešte nejaká otázka? Dobrý večer. Chcela by som sa opýtať, čo si myslíte o používaní prútikov napríklad na stavbe? Alebo pri hľadaní sieti a podobne? Alebo aké metódy by ste odporučili? Od počátku to funguje tak, jak jsem řekl, ale člověk na začátku neví, že to funguje na principu doptávání se. Já když jsem s tím začal vlastně na té vojně, tak tam jsem nevěděl, co mi to ukazuje, přesto mi to ten proutek fungoval. Teprve později mě ten Josef vysvětlil, jak to celé funguje. Takže já jsem přesvědčený, tak jak Satan může pokoušet každého člověka na světě, tak se pokouší navázat komunikaci podle studie statistické. Asi 80% populace světové je senzitivní na tady tyhle jevy. To znamená, že vezmou proutky do ruky a začne jim to fungovat. To, co bych doporučil, je v každém případě nepoužít služeb nepřítele. Ono je to totiž velice snadné. Tam nemusíte věřit, nemusíte Pána Boha hledat, nemusíte se za to modlit, nemusíte se za to postit. Tam to funguje bez toho všeho. Můžete dokonce žít v hříchu a čím víc žijete v hříchu, tím víc vám to bude fungovat. Mně to přestalo fungovat, protože jsem odmítl dělat některé věci, které mi přicházely na mysl, že udělat mám. A tak jsem se stal nepoužitelným a Satan mě zmačkal jako kus papíru a hodil do koše, protože jsem pro něho neměl žádnou cenu ani hodnotu. Že v žádném případě bych nepoužil služeb psychotroniku. Děkuji. Tak poslední otázka. Žel není čas, ale já jsem jeden čas se živil jako stavební dělník a ještě za komunistů jsme přerušili telefonické vedení těsně před 1. májem a vypadalo to na sabotáž a na to, že nás zavřou. A pán Bůh to vyřešil úplně úžasným způsobem. Prosím. Budem stručný, to, čo tu prednášajúci povedal, ja to môžem svojim životom len potvrdiť, pretože ja som sa 11 rokov v psychotronike venoval. Silvová metóda, majster učiteľ Rejky, Ignačenko a množstvo ďalších týchto. Pomôže psychotronika, pretože diabol má tiež moc, tiež lieči, tiež uzdravuje aj diabol, aj Satan, tieto sily. Ale len, aby si vás získal, aby ste bol v jeho područí a potom vás nechá padnúť. A takto isto aj mňa, pretože som mal náročné stresové zamestnanie, tiež mi už ani ezoterici, ale dokonca už ani lekári už nevedeli pomôcť. Ja už som si pred 11 rokmi zúfal.
a ja som tú poslednú šancu využil. Ja som na tieto kolena poklakol. Ja som sa 2 hodiny kajal, 2 hodiny oslobodzoval od tých nánosov, tej ezoteriky, čo som prevzal za 10 rokov. A verte tomu, po tých 2 hodinách mojho pokánia, vo všetkom som robil pána kráľom, vo všetkých vzťahoch, ja som sa ráno zobudil úplne uzdravený. A ja som 11 rokov, jedný problém si to vrť, nebol u lekára. A pán si ma mocne používa. Mnohých a mnohých, viacerí ma tu možno poznajú. Nie len tie moje básne, čo sa šíria po celom Československu, ale aj v ďalších hromadu veciach. Takže to chcem vám povedať, že zoberte Ježiša naplno. Zoberte, nie mu, ešte to vám jednu myšlienku poviem. Je málo mu 99% veriť. Ani 99,9%. To je málo. Keď 100% neveríte, verte, že pán cez vás koná a tie zázraky. Ja ešte neviem, či by som mohol aspoň jedno zo svedectiev povedať. Môžem? Za minútu, už, nie? Už, bohužiaľ. Viete čo, budem stručný. Išiel som popri Dunaji a tam boli traja športovci, chlapci. Ale takto, ja si to s vami rozdám. Počkajte, veď my trénujeme, my sme šport. Viete čo, tak vyberte z vás jedného. A vybrali takého Goliáša, ktorý ma porazí a zosmiešni. A zodvihol sa 50 krát. Vravím, chlapci, troška ste ma prekvapili. Viete čo, ja som nerátal, že až toľko. Koľko mi zlavíte? Prvý povedal 35 krát. Vravím ešte, ale ja už mám stať 70, chlapci, a vy máte okolo 25. No, viete čo, ak urobíte viac ako 20 krát, ste lepší ako my. A teraz verte, lebo ma pán počúva, 51 krát tomu urobil. Jeden padol na zem a tí dvaja ostali takto otvorenými ústami. Jak je to možné? Vy ste nás zosmieštili, my nebudeme ani spávať. Nás, športovcov, vy ste porazili. Ja vám moc krát ďakujem. 5 sekúnd, dokončím to. Ja o tom nerozhoduju, rozhodují o tom pořadatelé. Ja som vám vděčný za to svědectví. Tu pointu. Chlapci, keď som išiel popri Dunaji a keď som vás videl, podstatné je Božej prítomnosti byť. Stále chváliť pána, uctievať, velebiť ho a vtedy vám dáva sil. Pán mi hovorí, prihovor sa im, pane, prihovor im. Pane, budeš so mnou? Budem s tebou. Pane, vyhráme. Ja som vedel, koľko razy by boli urobili, že Ježišovi porazili. Děkuju. Víte, mám přesně takovou zkušenost, když se ozývají hlasy, které zpochybňují to svědectví. To není moje svědectví. Moje je to, co jsem prožil. Ale toto, co jsem povídal, věřím, že je Boží slovo. A že je to Boží pohled na věc. A tady to přestává být legrace, protože to už není věcí člověka, toho, který mluví, ani těch, kteří poslouchají. A mám zkušenost, že se pán přizná takovým způsobem, že se objeví někdo, kdo vydá podobné svědectví nebo nějakým způsobem do toho vstoupí, že ta přednáška je důvěryhodná a je pravdivá. Takže já bych vás chtěl poprosit, abyste to vzali vážně, abyste obnovili svůj vztah s Ježíšem Kristem, protože potom skrze Boží slovo vám ta cesta se bude zdát jasná, srozumitelná a neuhnete z ní. Protože původní význam toho slova hřích znamená sejít z cesty, minout cíl. Tak já bych vám přál, aby jsme se všichni potkali v Božím království a mohli Ježíši Kristu poděkovat za to, co pro nás udělal, protože ani jeden z toho nejsme hodní. Pán Bůh vám požehnej.